Zdravím všem z Spell Gameplay a já vás tam u nové série, u nahrazené série, která se jmenuje La Paintball, a nahrazuju to sérii, která se jmenuje Counter-Strike, což je vlastně úplně to samé, jenomže na Game Teamu to přejmenovali a prostě budu natáčet teďka místo Paintballu Counter-Strike, když Paintball zrušili a dali místo toho Counter-Strike. A dneska jako první díl mám tady hosta Neoxita. Tady jsem. Ahoj. A myslím, že můžeme jít do hry. Já myslím také. Tak... Co dáme? Vote, rad, dust, it. Je to jedno, já nevolím. Dělej 5, 4, 3, 4, 4, 5. 1, 0. Tak. A hrajeme hru. A jsem si zapomněl změnit dresser spec. Už jsem za mrtvé. To je paintball klasický. No právě, to mi nejde. Jede tak vešel, jako. Ti tak předtím krásně šel. Předtím, no. Jak se mi to laguje. Nechceš fakt natačit a nejhlejší. To moc dlouhá, to moc dlouhá hra. Jo, půl hodiny, že jsme to hráli, ani ne. No a to celé renderovat nechci. Tak to můžeme, to udělám na tři částky. OK. Já jsem zapomněl, že to není fly. Na serveru máš dneska fly. Nevím, na Minecrafterovi. R. Sakra. Musím něco koupit? Kolik mám tokenů? 24. To si můžu koupit. Co si koupím? M4? Koupím combat shotgun. Jo, zabili mě, ale dal jsem si plnou kilu. Koupím mě už zabili pětkrát jako. A koupím si i Ice Strike. Bomba svržená z letadla. To serpé mě zabili. Zkusíme. Po osmé mě zabili. Co se tím stalo? Po deváté mě zabili. Co se tím stalo jako? A je strike stojí 5-15 těch topěnů a nic se s tím nestane. Flashbang. Tam je. Zabil jsem ho? Ne, vedle. Dobrý. Jdeme dál. Říkám, jdeme dál. Kde jsi jdeš pro? V nějaké budově. Je tady vedle mě nějaký Caldir. Ne, Caldir 1-2-3 nebo to jmenuje. Nic. Bude to mít takový 6 minut. Jo, dá jsem kill. Dáme 6 minut. Jo, dáme 6 minut. Okej. Stopky tu dneska nemám, takže začali jsme nějak... Takže dáme to do 40. Au. Teď je 37. Já u sebe nemám ani hodinky. Už na notebooku. Ne, já mám F11, já to mám přes celou na zadku. Mně to nelíbí přes celou. Au, zase. To je brutalita úplně. Jo. Jak byl úplně ze začátku ten... Paintball, tak to bylo úplně hrozně. Hej, Despre, čau. Jo, já jsem tě zabil, hustě. Ty co dělal? Fakt? Jo. Mně to dalo plus kill Despro a plus HP 5. Jo, to ti dává prý hápka teďka, no. Jak na one shoty. Kámo, pojď sem. Hej, tak ten mě teď dál, jako cipě, tady. Čau Despro, nech mě. Budu tě krýt zezadu. Bacha! Au. Už je po tobě. Čau Despro. Snažím se, ale to je hrozná brutalita. Hej, Despro, jsem u tebe, počkej chvíli. Bacha, zepředu. Ne, ten, co děláš? Do tebe! Do něj! Jsi zradil předtím. Ne, já jsem tě nezradil, to bylo omylem. Dobrý, pojď. Au, no kvůli to mě zabil. Dobrý. No musím si nějak vyřešit ty FPSka. To sami to klesá. Jo, to bys mohl, no. Máš... Jako, v pohodě, jako ty docela, jo. Ale...
24 FPS, když jsem natočil, teďka mám kolik 20. Nevím, čím to vůbec je, asi tím, že jsem si cracknul Outlast. Možná, jestli asi ostraní. Přemýšlím, možná to tím, že má 4 giga. Ne. A zabírá mi to místo na diskuce. Jasně. Čau, Despro, já jsem u tebe. No, ještě musím killnout, musím ho killnout. Škoda. Vyhrál jsem? Škoda. Ne, nevyhrál. Takže jo, my jsme se s vámi rozloučili pro tento první úvodní díl a u dalšího Counter-Strikeu z Minecraftu zase čau. Zdar.